Jako nebudu vás tahat za nos, ani já jsem nečekal, že ty mikiny dopadnou takhle dobře. To fakt brutál. Ještě jich pár našopuje, ale než bude další opravdový restock, tak ještě nafotíme nějaký model fotečky a tak. A doufám, že ten zájem do té doby ještě vzroste. Takže kdo už to má, považujte se za šťastlivce. Všechny vás vítám u dalšího videa kanálu Stay Steak a dneska si budeme povídat o zločinu. Konkrétně o zločinu, jak ho vidí Josef Klíma. Doufám, že nebude mít problém s tím, že si dneska přečteme určité pasáže z této knížky. Většinou se spisovateli a investigativními novináři vycházím dobře. Každopádně já jsem teďkon osobně byl tak jako trošku závislý na interviews s Michaelem Francesem, který je vlastně poslední z jednoho takového jako seznamu největších mafia bossů, který je ještě naživu. A povedlo se mu prostě z té mafie, konkrétně z nějaký rodiny vlastně Colombo, dostat, ačkoliv tam zastával relativně jako vysokou pozici a okrádal stát tím, že si bral prostě nějaký zlomek z benzínu, že prostě měl takovou celou jako síť benzínek, ze kterých každý si bral jako trošku, ale tímhle tím způsobem prostě státu bral jak teda na daních, tak prostě i na tom benzínu celkově jako asi 8 milionů dolarů týdně. Dokonce jeho táta byl mafián. Ale my dneska budeme hovořit o zločinu u nás, a to konkrétně vlastně v tom přelomu 80. 90. let, kdy to bylo nejdivočejší, kdy každý, kdo tady nějakým způsobem podnikal, tak měl prostě nějaký vazby na to podzemí. A začneme takovou hezkou předmluvou, která tu dobu docela dobře charakterizuje. Když jsme dělali toho krejčíře, na kterýho můžete mimochodem kliknout tady, jsem sliboval, že David Mrázek bude další. Není David Mrázek ten youtuber, že ne? František Mrázek. František Mrázek. Bra. Totalita komunistického režimu předtím držela zmraženou svobodu všeho, včetně zločinu. Pojem organizovaný zločin proto nikdo neznal. Jen takzvané rozkrádačky, domácí zabijačky ve smyslu, který přetrvává dodnes. A vexláky, pašování z Německa, bon. Rozkrádačky se trestaly daleko přísněji než obyčejné vloupačky a krádeže, protože ukradený pytel cementu patřil státu, kdežto ukradený majetek občana byl státu ukradený. I vrazy se trestaly daleko přísněji než dnes. Existoval ostatně trest smrti, spamatujete Hepnarovou, ale když u nás ve vsi došlo k dvojnásobné domácí zabijačce, dostal pachatel 10 let a po 8 byl na svobodě. Jeho manželka, alkoholička, ulovila v hospodě jiného alkoholika, odebrala se s ním do parku a když byl v nejlepším, manžele přistihl a umlátil. On ale krmil vzorně VZD bíky, což byla práce ceněná víc než práce lékaře nebo inženýra. Ve vězení v tom pokračoval. A když se vrátil, dosáhl v téhle činnosti dokonce ocenění jako člen brigády socialistické práce. Byl z něj prostě hrdina. Jinou manželku si už nenašel, takže recidiva nehrozila. No nebuďte pak k takovému vrahovi schovývaví. A vexláci? Ti, přestože na ně by seděl termín organizovaný zločin nejspíš, byli jedna ruka s režimem. I policisté a soudci potřebovali v soukromí bony a nedostatkové zboží ze západu. A STB potřebovala konfidenty. Ostatně podobné to bylo i s prostitucí. No taky se tehdy dost práskalo, že jo. To je druhá věc, kterou ten Francese vlastně vysvětloval, že když do tohohle jdete a někdo vás práskne, tak je to prostě součástí biznesu. A on osobně, když se mu tohleto stalo a prásknul ho jakoby ten jeho nejbližší partner, tak místo toho, aby na něj prostě poslal hit, aby na něj udělal nějaký kontrakt a aby ho prostě někdo sejmul, tak ho nechal žít. Protože on stejně nakonec v tom lochu skončil taky, ještě na deal snad. Doporučuji se podívat třeba na interview s Vladem TV, se ho ptal na názor na Tekashiho. Free Rainbow. Taky tam měl právě i nějaký úryvek vlastně nějakého drogového dealera, který se takhle šel sednout dvakrát, protože se do toho pak jako vždycky jako vracíte. Když vyjdete z toho vězení, tak vám jako nezbývá moc jako co dělat jinýho. Víte co, podíváme se teďkon na toho Jonáka. Mafián z tváří dítěte. Jak ale byla připravena na vznik organizovaného zločinu společnost venku? Já si myslím, že existovalo hned několik činitelů, které významně přispěli k rozvoji zločinu, zvláště organizovaného, po změně režimu. Soudil filozof a pozdější předseda politické strany ODA Daniel Kroupa. Prvním krokem bylo, že komunisté přijali nový zákon o podniku. A když se ty podniky dostaly do tržního prostředí, najednou ten zákon otvíral báječné možnosti pro různé podvodníky ty podniky tunelovat. A bylo velmi obtížné to v nových podmínkách stíhat. Druhým krokem bylo vexláctví,
které se na konci 80. let před těmi Tuzexy, ale nejen tam, rozvinulo. Tito vexláci vlastně byli nejlépe připravení lidé pro život v novém prostředí a také většina z nich dosáhla poměrně rychle závratných majetků. Oni byli zvyklí neřídit se zákonem, měli finanční vklad do tržního prostředí a měli napojení na nejrůznější policisty, prokurátory a soudce, takže se jevili v podstatě nestíhatelní. Vlastně vás většinou spíš odstranil někdo v tom biznesu, spíš než že by se vás zbavil jako stát sám. Pramínkem, který napájil novou řeku zvanou organizovaný zločin, byl ku podivu také porevoluční idealismus. Lidé, opilí čerstvě nabitou svobodou, přispívali na různé veřejně prospěšné sbírky a různí vykukové toho dovedli šikovně využít. Přímo pod sochou svatého Václava sliboval lidem svobodu i jistý Ivan Jonák, bývalý videopirát a černý taxikář. Mohutný pořízek s blondětým afroúčesem a tváří dítěte, které nemá nikdo rád. Stal se známým nejen svým zjevem a sebevědomým vystupováním, ale i nahými striptérkami, s nimiž se ve svém otevřeném kabrioletu promenoval po Václaváku. Jsi klasický bowler. Určitě doporučuji pustit si Labela, který má i klip inspirovaný tou jednou fotkou s tím asijským dítětem. Crazy. Když začala revoluce a studenti drželi na Václaváku pod koněm hlídky, nabídl jsem jim, že se můžou chodit ohřát do mého Mercedesu. Jako černý taxikář jsem tenkrát na Václavák směl. Vyprávěl mi v roce 1991 Ivan Jonák, maličko zglorifikovanou část svého života. Požádali mě, zda bych jim nerozvážil letáky, takže za chvíli Mercedes nebylo skoro vidět pod státní vlajkou a nápisy jako Dubček na hrad. Vozil jsem pak studenty i herce do menších měst, kde přesvědčovali lidi, aby se k revoluci přidali. Demonstrativně jsme trhali u novinových stánků deníky, které lhaly. Mezitím se pod koněm sformovala taková skupina lidí, kteří se říkali nezávislé sdružení revolucionářů od sochy, mě zvolili předsedou a chtěli založit stranu. I registraci jsme si před volbami podali. Vrátili nám ji ale kvůli nějakým legislativním nesrovnalostem. Trochu mi zamlčel protesty, které se hned objevily, že Ivan Jonák je estébák a chce jen vexlácky využít změny poměru. Jenže čemu věřit v té horečně kvasící době, kde obviňoval a zároveň velebil kdekdo kdekoho. A Ivan Jonák nebyl hloupý. Jeho představu o vzdělání a k čemu vzdělání slouží nejlépe, vystihuje další část rozhovoru. Mafián, to já nejsem, já mám nudný život, 5 hodin koukám na porno, pak spočítám peníze a jedu domů. Ty poměry, když si vezmete nějakou jako New Yorkskou mafii, která teda jako, OK, ten její největší boom byl pár desítek let zpátky, ale s tímhle prostě. Já nechci, aby mě někdo na ulici odkrouhnul, ale tohle je prostě takový jako vidlácký. Si tady přijedete z nějakých jako středních Čech, vaši rodiče prostě měli statek, nějaký políčko, jste spali prostě ve stáji s prasatama a teď jako nechci jako disovat lidi prostě z venkova, ale come on man, kde je prostě nějaká úroveň, nějaká jako úplně jako etiketa nebo tak, to se mi prostě na tom jako západnějším zločinu líbí, že všichni nosí tak jako ty obleky, ve výsledku jsou to stejný hovada, účest na Jardu Jagra, úplně jako jiný svět, my jsme byli jako evropský Japonsko. Už za komunistů jsem studoval psychologii a filozofii. Jen tak, pro sebe. Hodilo se mi to. Psychologii jsem používal ve styku se zákazníky, byli pak štědřejší. Švédům jsem říkal, že nemám rád Němce. Jak krásně bychom si tu žili, kdyby se jim tenkrát nepodařilo dobít Prahu. Angličanům jsem zase tvrdil, že obdivu britské tradice i filozofie byla užitečná. Můj favorit byl odjakživa Hermann Broad, filozof u nás poměrně neznámý, protože jako jeden z prvních analyzoval zločinnou podstatu komunismu. Jeho studie totalitních režimů a totalitního myšlení mi pomohla orientovat se v tom, v čem žiju. OK, byl chytřejší než já. Je vidět, že měl jako business mozek, že měl business plán a že měl charisma, což je v tomhle tom možná snad jako úplně nejdůležitější. Že uměl prostě okouzlit lidi, který pak jako pojebal nějakým způsobem. Tady je fotka, jak se právě promenuje s těma prostitutkama v kabrioletu. Not bad, jednodušší a chudší lidé záviděli. Není divu, že černý taxikář, který cituje Hermana Broda, musel okouzlit své pasažery i obchodní partnery. Distribuce videokazet byla vlastně svým způsobem politická práce. Vysvětloval mi s vážnou tváří. A když jsem se ho ptal, zda to myslí vážně, divil se, čemu se divím. Rozšiřoval jsem přece mezi lidi filmy, které do našich kin nesměly. I domácí, trezorové. Třeba Menzlovy, Skřivánky na niti.
Vzhledem k tomu, jak miloval porno, dovedl jsem si představit, v jakém poměru byly v černé distribuci kazet trezorové filmy vůči tomu ostatnímu. Tady mě napadlo, jestli na někoho třeba jako vytahoval občas nějaký jako porno kazety. Řekněme, že by se k němu dostal třeba nějaký záznam, nějaký kinky shit, který třeba nějaký politici prostě s nějakou prostitutkou, kterou jim poskytl on jako dáreček. Že by je tím pak vydíral, že by prostě na ně měl jako špínu, tak jestli tohle taky využíval. Doporučuji seriál Babylon Berlin. Když jsem se ho ptal, jestli mu nevadí, že v něm veřejnost vidí mafiána, bránil se. Já mafián rozhodně nejsem. Mám nudný život, 5 hodin denně koukám na striptease, pak si skočím do bazénu, co máme tady na střeše, spočítám tržbu a jedu domů. Věděl, že mu nevěřím, ale evidentně ho to bavilo. Být vidět. Hrát. Předstírat. Nenáhodou ho režisér Vít Olmer vybral do role mafiána ve filmu Nahota na prodej, jehož scénář jsme spolu napsali. Teprve při natáčení, když v Dobřichovickém zámku celé noci padali z oken kaskadéři, hořela střecha a práskali samopaly, jsem toho zvláštního chlapíka posedlého velikášským komplexem viděl v plné kráse. Nebylo třeba žádné proměny z civilisty na herce. Přijížděl na natáčení vždy ověšen zlatými řetězy, ve svém bílém obleku, doprovázen ochrankou a stripterkami ze svého podniku. Z jedné náprsní kapsy vyndal pistoli, jen tak, aby nám ukázal, jak vypadá Magnum, z druhé tlustý svazek bankovek. Už jste viděli, milion, cash? A v noci po natáčení vozil zájemce svým opancéřovaným terénákem korytem Berounky, aby předvedl, co vůz, který tu měl málo kdo, dovede. Tak je vidět, že se mu asi málo lidí jako rovnalo v tomhletom a že musel prostě neustále flexit a že se mu jako líbilo těm obyčejnějším lidem ukazovat, jak tenhle ten život vypadá. Na druhou stranu si nemyslím, že to bylo až tak veselý. Já vlastně vůbec nevím, jak dopad, tak doufám, že to rozvíme. Prvotřídní jako bowler, mnohem dřív, než to tady zavedlo Hahakru. Postava, kterou by musel každý filmový kritik rozcupovat jako prvoplánovou figuru. Ku podivu, žádný nerozcupoval. Jeho mafiánská image se ale čím dál víc zviditelňovala jako realita. Ještě neutichl v tisku notně propraný konflikt s Jugoslávci, kteří podle jedné verze přišli do Discolandu vydírat a podle druhé verze jen pro splátky Jonákových půjček a už vypukl druhý. Jonákova ochranka údajně vyvezla někam do pískovny a zmlátila mladý párek, který jen při návštěvě diskotéky rozbil skleničku a odmítl jí zaplatit. Pak už osud přitvrdil. Náhodou Jonákovi schořel karavan, zaparkovaný u Discolandu. Explodovala nálož pod jeho autem a někdo mu prostřelil tvář, když si šel večer na ulici prohlédnout nové auto kamaráda. Tehdy jsem ho poprvé viděl zdecimovaného. Seděl na střeši diskotéky u bazénu, ukazoval mi na kameru, jak mu kulka vymlátila zuby a jen zázrakem mu nevlétla hlouběji do hlavy. A nechlubil se ani krokodýlem, kterého ho choval ve vaně. Ani mi neukazoval tak jako obvykle, jaké nové kousky umí medvěd držený v kleci pod Discolandem. Je to fakt jako smutný svým způsobem a mě docela děsí, kolik toho Josef Klíma viděl. What the fuck? Podívejte se prostě na něj, jak je s ním všem prostě nějak jako zapletený. Ve filmu Nahota na prodej nakonec jeho výstřel rozpoutá hromadnou bitku. Tahle scéna jakoby předznamenala i jeho neveselý konec. Za vraždu manželky Ludviky nakonec dostal 18 let a odseděl si je celé. Ve valdické věznici jsem ho natáčel v roce 2003 naposledy. Chlubil se mi, jak maluje, jaký zájem o jeho obrazy je, a zase to byl on. Chvástavý, patetický, přerostlé zlé dítě. Tak, maloval jsem i dříve, mě to bavilo. Dá se říct, že určitou dobu jsem si s tím přivydělával. Maloval jsem hlavně portréty. Říkal mi hrdě předobrazy, které by člověk i řemeslně ocenil, kdyby to nebyly kýčovité pokusy na podobit Kaju Saltka. Když máte svobodu v srdci, tak vám ji nikdo nevezme. Meditoval. A když jsem se ho zeptal, proč jsou tam ženy tolikrát v erotických polohách, když už léta musí sexuálně abstinovat, vykládal mi muž, který se kasal, že měl 1000 žen zcela vážně. Ta krása se dá prožít ještě intenzivněji. Přece sex není prožitek jenom ryze tělesný. Bez té duševní stránky by to nefungovalo. Stručně ho charakterizoval už tehdy kněz Aleš Jaluška. Jonák byl přesvědčený, že on je mistr světa, že všichni jsou naprostý debilové a nýmandi, a byl pevně přesvědčený, že uměli malovat dva. Jakýsi blbec Van Gogh, nebo Van Gogh, a on. A ten blbec už je mrtvý. A jaký měl respekt mezi ostatními vězni? Spíš se ho stranili.
jak on si pokoušel koupit všechno možný. On taky hrozně slousnul v tom vězení, protože jedl úplně všechno, říkali mu kafilérka. Na svůj nezřízený život Jonák také nejspíš doplatil. Krátce po propuštění nás s Vítem Olmenem kontaktoval znovu, jestli by se nedal natočit podle jeho života film. Těžce nesl, když zjistil, že svět se změnil a on už prakticky nikoho nezajímá. Mockrát jsem slyšel, že Jonák byl první český Al Capone. Nebyl. Al Capone netoužil po tom, aby ho obdivovali davy. Chtěl jen vydělávat a mít moc. Ovládal daleko větší impérium a byl velmi opatrný. Proto ho také nakonec dostali za finanční kriminalitu a ne za žádnou zvrašť. Jichž spáchal nespočetně. Jonák byl jen zhýčkaný český hejsek, který šikovně využil vlny společenské euforie a právního bezvládí. Exhibice pro něj byla návykovou drogou. A kdo se chce moc ukazovat, nemůže být zároveň dostatečně opatrný. Proto nedojel naopak na finance, nýbrž na vraždu. Ještě krátce před smrtí se mi dušoval, že manželku nezavraždil. Že řetězec důkazů, který vedl od slabomyslného střelce přes prostředníky do Discolandu, sice platí, ale na konci stále jako nikdy nezjevený objednavatel jeho bývalý provozní spolu s německým společníkem. Nabízl jsem mu už ve Valdicích, že když sežene důkazy, můžeme to natočit. Bohužel marně. A umřel v roce 2016. V osamocení bez majetku ve svém bytě v pražských Kobylisích. Na zdravotní komplikace spojené s cukrovkou. Máme tady ruskou mafii. Roubal. Zase z perspektivy Josefa Klímy. S Františkem Bráskem jsem se setkal jen jednou. To když v první polovině roku 1993 zakládal s Karlem Gottem a podnikatelem Miroslavem Provodem nadaci Karla Gotta Interpo. Měla pomáhat dětem policistů, kteří přišli o život při výkonu služby. Gott tehdy věnoval 4 miliony korun, Mrázek s Provodem každý 500 000. Nadace skončila fiaskem, když se rozkřiklo, kdo jsou zřizovatelé. Všichni slušní od ní rychle dali ruce pryč, aby se neocitli v podezření, že právě přesně si Mrázek s Provodem budou kupovat beztrestnost za své velmi podezřelé transakce. Ale na začátku byla kolem toho velká sláva, tiskovka. A právě na ní jsem viděl bose bosů českého podsvětí poprvé a naposled. Pamatuju, jak mě překvapilo, že je takový velikán vlastně vzrůstem malý. Tím víc se ale snažil vypadat velký. Jeho usedlost, u níž jsem zvonil o hezkých pár let později, je bezkonkurenčně největší v Českém Brodě a v širokém okolí. Vrata se ku podivu nezavírají, ale vzhledem k tomu, že vám přijde naproti nedůvěřivě se tvářící dobrman a zůstane stát na čáře, kde by se vrata zavřela, asi to není ani nutné. A stejně jako jeho usedlost je největší i jeho hrobka na zdejším hřbitově. František Mrázek na ní hledí z černého leštěného kamene na každého návštěvníka jako vševědoucí duch. Vševedoucí nejspíš byl, alespoň soudě podle archivu, který si vytvářel snad už z doby reálného socialismu, kdy začal akumulovat kapitál jako vexlák a snažil se udržovat dobré vztahy s příslušníky SNB i STB. Jako první pochopil, že vědět něco na každého je snadnější cesta k bohatství a k moci, než zastrašovat, uplácet a posílat nějaké strašidelně se tvářící svalovce s boulemi od podpažních pouzder na bundách. Uplácet ano, ale vždycky tak, aby to mohl v budoucnu dotyčnému i připomenout, kdyby to bylo potřeba. Uměl to i po zlém. Učil se to od dresňáka ze staré školy, Antonína Běly, a naučil se to tak dobře, že prakticky jiný zadavatel Bělovy vraždy dodnes neexistuje. Bělová to pojmenovala trefně. Zatímco mladý kohout Mrázek se stal Bělovým oblíbencem a žákem, když vyrostl, nebylo na malém smetišti pro dva kohouty místo. Doslova. Prosíchalo se sice, že Mrázek dal Bělu zabít, protože ho Běla také vydíral jako spoustu jiných, kteří si u něj objednávali nějaké drsné fušky, ale pravděpodobnější je jiná verze. Podle zasvědčených, kteří si nepřejí, aby byli jmenováni, Bělu prý naštvalo, že mu Mrázek vypálil rybník ohledně chystaného kšeftu s velkou drůbežárnou. Vyhrožoval mu. A Mrázek se to rozhodl vyřešit jednou provždy. Z Bělovy vraždy paradoxně policie obvinila bývalého Bělova bodyguarda Pavla Šritra, bývalého policistu z Urny, kterého Běla v rámci dobrých vztahů půjčil právě Mrázkovi. Nakonec ho ale musela obvinění zprostit. Stejně jako obvinění z Mrázkovy vraždy, když zase ten půjčil Šritra svému obchodnímu partnerovi Pitrovi.
Mrázek několikrát jen tak tak unikl vraždě už předtím. Jednou v kavárně Slávia, kde ho najatý zabiják přehlédl, podruhé na silnici mezi Úvaly a Průhonicemi, kde do jeho auta jiný najatý vrah vystřílel celý zásobník, ale Mrázka jen zázrakem netrefil. Kolem něj ale lidé umírali často. Policisté evidují celkem 35 násilných úmrtí spojených s jeho jménem. Jesus Christ. V roce 1992 někdo zastřelil televizního opraváře a regionálního novináře Václava Dvořáka z Kostelce nad Černými lesy. Nejsilnější motiv k jeho likvidaci měl právě Mrázek. Snažil se v té kvasné době, kdy se z vexláků klubali čeští Rockefellerové, stát z nejbohatšího invalidního důchodce ve střední Evropě, jak jsem sebe označoval, úspěšným porevolučním podnikatelem a majitelem českokrumlovského pivovaru. Dvořák ale dělal potíže. Už v 80. letech se stal obětí jednoho z Mrázkových podvodů a sbíral informace o jeho spolupráci s komunistickou bezpečností. Té Mrázek práskal na vexlácké kamarády, aby si zajistil beztrestnost. Dvořák začal Mrázkovi staré hříchy zveřejňovat, což jistě nepotěšilo letité Mrázkovi přátele, ani budoucí obchodní partnery. Sliboval, že mafiánské struktury kolem Mrázka odhalí. V dubnu 1992 ho před jeho vlastním domem v Kostelci nad Černými lesy někdo zastřelil. Policie v roce 2006 zveřejnila hypotézu, že Dvořáka zavraždil jistý Bohuslav Hájek, který byl stejně jako Mrázek žákem Antonína Běly. Hájek ale mezitím zmizel a dodnes se neví, je-li naživu, nebo také někde skončil jako nepohodlný svědek rukou jiného zabijáka. Bohuslava Hájka odvezl do Německa v roce 2001 jistý Rudolf Javornický, další křížek na pomyslném Mrázkově hřbitůvku. Javornický se pohyboval v podsvětí, ale zároveň donášel policistům. Proto se mu také přezdívalo Donnie Brasco, podle postavy policejního agenta z populárního amerického filmu, který pracuje pod krytím uvnitř mafie. Krátce poté, co se ale vrátil z Německa, kde se ukrýval v hotelu Bohuslava Hájka, byl sám zavražděn. Jak už se stalo v téhle komunitě zvykem, před svým domem v pražských Belích. Kdo ho zabil, se nikdy neobjasnilo, ale tehdejší detektiv Karel Tichý je dodnes přesvědčen, že prsty v tom měl František Mrázek. Ruda mi volal den předtím, že pro mě má něco velmi důležitého. Pochopil jsem, že se to týká Mrázka. Vyprávil mi. Nějaké materiály. Řekl jsem mu, ať to pro Boha někde schová a nikomu nic neříká. A druhý den byl mrtvej. Znervoznil vrahy právě tenhle telefonát? Nebo naopak skutečnost, že Javornický odvezl do ciziny vraha Dvořáka a tudíž z něj možná dostal i nějaké informace, které by mohl prozradit policii? Nebo se dostal k části už tenkrát slavného Mrázkova archivu? To se pravděpodobně už nikdy nedozvíme. Ivana Lhockého najatý vrah v roce 1999 vylákal z bytu tím nejjednodušším způsobem. Spustil krátce po 11. večer alarm u jeho auta, zaparkovaného před panelákem, kde Lhocký bydlel. Lhocký se šel dolů, aby se podíval, co se s autem děje. U poštovních schránek na něj čekal s pistolí s tlumičem neznámý maskovaný muž a zasadil mu dvě rány, do hlavy a do hrudníku. Jen zázrakem Lhocký útok přežil, ale následky si nesl až do smrti v roce 2017. Hned se vynořilo několik teorií, proč by Lhockého chtěl někdo umlčet, a v jedné z nich figuroval i František Mrázek, kterému Lhocký občas dělal finančního poradce. Lhocký totiž krátce před střelbou přiznal v médiích, že jeho firma kryje tajné sponzorování ČSSD a dostal hned nabídku, aby za 20 milionů materiály, které měly kompromitovat tehdejšího ministra financí Svobodu, prodal. Lhocký odmítl. Právě to možná rozlobilo Františka Mrázka, který chtěl materiály použít proti Svobodovi, aby mu zabránil provést změny v České spořitelně, které Mrázek dlužil nemalé peníze. Vraha se ale nikdy vypátrat nepodařilo a František Mrázek opět zůstal čistý. Byť jsou policisté dodnes přesvědčeni, že popravu zorganizoval on. Ten jeho hřbitůvek je fakt jako nemalej. Takovej seznam mrtvejch, že to není možný. On sám teda hovořil o tom, že měl v majetcích a i v hotovosti miliardy korun. Začínal vlastně původně teda tím vexláctvím, což byly hodinky, walkmany, šátky. A přešel postupem času až ke 100 milionovým podvodům s realitama v roce 1989. Potom měl teda to Interpol s tím Gotem, zároveň sponzoroval Českobrodskou nemocnici, kam vlastně koupil ultrazvuk, ale většina z toho byla vlastně jenom takový jako cover-up, protože jako ty částky, které vydělával oproti třeba těm 200 tisícům, který přispěl do té nemocnice,
byly prostě o něco větší. Já si říkám, že si nikdy nikdo jako nepřišel pro toho Klímu, protože on za prvý, jak se s nima všema znal, a za druhý, jak o tom teď jako píše, tak já nevím, jako jestli je to jenom tím, že si jako počkal, než prostě všichni poumírali. Má jenom balls of steel. Určitě mu někdo musel někde vyhrožovat. Potom měl Mrázek teda nějaký podíl na vlastně nějakým potravinářském gigantu Setuza a na českým oleji. A v jeho vlastních slovech měl telefon na 17 poslanců z různých stran a se 6 senátory si tykal. Odstřelili ho teda v roce 2006 a tam se spekuluje o tom, že to by, buď to jakoby byla pomsta syna Běly, který ho on teda nechal zavraždit podle všeho, a nebo to bylo, že se vlastně tahali nějak o zisky z té Setuzy. A je o tom natočený i film Příběh kmotra, ve kterém ho hraje Ondřej Vetchý. Je tady kapitola, která se jmenuje Katův šlech jako poprava. A zároveň tam vlastně byl jeden takový odstaveček Republikou kolují 100 milionové částky v igelitových taškách. Že nikdy to vlastně jako neprochází bankovkama, všechno je to jako v hotovosti a vlastně I get back a bez vám někdo přijde s igelitkou z Lidlu, z Teska a dávám prostě 100 mega. Na pohodu. Další mrtví následovali po vraždě Mrázka v lednu 2006. Takže on zabíjel i po smrti. Jaroslav Pospíšil byl důstojníkem kontrarozvědky BIS a později Mrázkovým spolupracovníkem. Dva dny po Mrázkově vraždě ho našli s prostřelenou hlavou v autě u benzínové pumpy v Příšovicích na Liberecku. Případ policie oficiálně uzavřela jako sebevraždu, pochybnosti ale přetrvávají dodnes. Dokonce se spekulovalo o tom, že právě on jako výborný střelec mohl zastřelit Mrázka a pak ho kumpáni odstranili, aby nemohl vyzradit, kdo si ho najal. Spolumajitel bezpečnostní agentury Lenia, Jiří Kubín, který se také pohyboval v okolí Mrázka, byl zastřelen 2 měsíce po Mrázkovi na parkovišti před restaurací u krále Václava IV. V pražských Kunraticích. To jsou úplně jako veřejný místa tohle všechno, že jo? On byl taky zastřelený na parkovišti. Za jeho vraždu odsoudili 5 mužů jako objednavatele bývalého důstojníka státní bezpečnosti Vladimíra Petruse. Dostal 15 let, střelec Rastislav Sagalinec ještě o rok víc. Byla Kubínova vražda propojená se zastřelením Mrázka, to se nikdy neprokázalo. Posledním pomníčkem v Mrázkově životopise měla být smrt podnikatele či spíš podvodníka Petra Šebesty z roku 2003. Šebesta se s Mrázkem důvěrně znal léta, podílel se i na 100 milionových úvěrových podvodech z 90. let, v níž Mrázek figuroval, jenže v roce 2003 už byly tyto podvody minulostí. Mrázek si budoval pověst seriózního podnikatele a Šebestova smrt se časově shoduje spíš s pomstou Radovana Krejčíře. Byl to přece Šebesta, kdo prozradil Klementovi podrobnosti o únosu a smrti jeho otce. Musel se tedy podle Krejčíře na ní buď přímo podílet nebo znát pravdu a přitom jí před Krejčířem tajit. A Krejčíř byl na Bystrkově, který měl Šebesta pronajatý, stálým hostem, stejně jako Mrázek nebo Starka. Spíš než jako sériový výrazy jsou tohleto prostě všechno ty hlavy. Byl jsem na tom idylickém místě obrostlém borovicemi a oplachovaném vlnami Orlického jezera a to tohle, několikrát. Bystrkov se to tu nejmenuje jen tak. Je to opravdu rozsáhlý zalesněný objekt jako na konci světa, uzavřený vjezdovou závorou, protkaný vymlácenými cestami, které ještě pamatují komunistické prezidenty, když tu trávili s rodinami dovolenou. Stejně jako ruiny geometrických domů z 60. let, které na vás najednou vykouknou tu ze záhybu cesty, tu zpoza stromů. Jestliže Jonákův Discoland divoké 90. jako viditelné centrum nového zločinu odstartoval, pak Vystrkov je uzavřel. Tady explodovala občas auta hostů, naštěstí bez posádky. Tady mi provod, další vystrkovský pán, vyprávěl, jak na něj chtěli spáchat atentát. Tady je, dnes už možná znovu obydlená, vila Krejčíře, luxusní chata, kam jezdil Mrázek, restaurace v hlavní budově, také roztomile, socialistické, kde se scházeli Starka, zpěvák, provod a další. Ostatně s Příbrami je to sem blízko. Ale když jsem projížděl zatáčku, kde zastřelili Šebestu, nikdy jsem se necítil dobře. A když jsem se tu jednou koupal, vždycky jsem instinktivně koukal pod sebe do čisté, ale temné vody, jestli tam neplave nějaký sud. Doufám, že se vám video líbilo. Josef Klíma má už spousta knížek a prostě celkově nějaký jako pořady v televizi, na který se můžete určitě podívat. Zároveň si můžete koupit tuhle tu knížku. Myslím, že tam ještě pak kapitola Millennium jako zlon, do který jsem za ně nedostal. Já jsem zůstal v divokých 90.
Příště si zkusíme dát zase nějaký sériový vrahy. Tím, že tohleto jako sériový vrahy jsou taky, ale většinou jsou motivovaný spíš penězma, než jakoby nějakýma deviacema nebo chutěma nebo tak. Třeba se k tomu ještě vrátíme. Nebo k jakýmukoliv jinému případu. Nemusím používat jako zdroj jenom tuhle knížku, ale fakt mě bavilo, jak to je prostě popsaný a hlavně, že on se s nima všema zná. Mějte se hezky, kupujte merch, já vám ještě ukážu záda. Na konci měsíce mi bude vycházet asi nejambicióznější klip